poslední výzva pro cestující letu EZY 1560 do Rio de Janeiro společnosti GYMPL Airlines. Žádáme cestující, aby se neprodleně dostavili v bráně A3. Letadlo je připraveno k odletu. Děkujeme. Zajímavý. Zajímavý. Je to super. Pecka. Jízda.
Komu chceš poděkovat? Všem, kteří přišli. Jo. Třídnímu, Luigimu. Ano. Pan profesor Lukášek a paní Soňa Kohoutová. Ano. A rodičům. Jo. Nevím, jestli tu užívám pivo a... Pití. Vodku. Vodku. A chod se dám. Kapela, kapela je skvělá. Dámy a pánové, to bylo půlnoční překvapení.